Prosím, pane mistr. Promiňte, pane mistr. Ano, Gabrieli? Takhle jsem vám naaranžoval dnešní kytici. Kam jí mám dát? Sem na ten stolek. Ať ji vidíme zároveň s Karlem. Kam na ně pořád chodíš? Na jednu louku k Dunaji. Pan mistr říká, dobrý portrét musí obstát vedle nejkrásnější kytice. To jsem se naučil kdysi v Itálii. V jediné kytici je celá paleta. A vždycky v dokonale barevné harmonii. Bez téhle korekce si už nedovedu malování vůbec představit. Na těch mých miniaturách by z toho byla pěkná strkatina. Každý medailonek musím sladit do jediné tóniny. Slonovou kost do okruhu, perleť do šedomodré a materiál volit podle barvy vlasů. Všechny štětce jsem už vypral. Jsou z kuních chlupů. Vyzkoušel jsem kdeco, ale nejlepší jsou štětce z kuního ocasu. Já používám jen paletky z ptačích per. Prozradím ti, Gabrieli, velké malířské tajemství. Když chceš udělat barevnou vlasovou čáru, je z toho vždycky jenom rýha do podmalby. Ale když máš paletku ze sluky, tak ji uděláš. Tenoučkou jak vlas a barevnou jak chceš. Gabrieli, ať je to, kdo chce, pilně pracujeme a nechceme být rušeni. Nikdy bych nevěřil, že sedět modelem je takové utrpení. Pane mistr, chtějí mluvit jen s vámi. A kdo je to? Císařský komisař hrabě Václav Vratislav z Mitrovic. Buďte zdrav, majstr. A diplomat ruského cara, pan James Bruce. Dobrý den, pane Kupecký. Klaním se vašim eminencím. Seď, Karle, seď, hned budu pokračovat. Posaďte se, pánové, kam je libo, nebo se ráčíte raději porozhlédnout? Úžasné. To je fantastické. Vážený a milý majstro Kupecký. Přicházíme k vám jako andělé zvěstování s radostnou zprávou, že jste byl vyvolen, abyste v příštích dnech osobně a vlastní rukou kontrfejoval jeho imperátorské veličenstvo, všeruského cara Petra Velikého. Já? Ruského cara? Kdo pak si to vyvzpomněl? Jeho císařská milost. Tak to nebyl šťastný nápad. Vidíte sami, právě jsme v nejlepším a do Vánoc máme práce až. Maestro Kupecký, kontrfejoval jste jeho císařskou milost Josefa I. a císařovnu Vilemínu Amálii, jeho císařskou milost Karla VI., jeho choť Alžbětu a její sestru vévodkyni Marii, předtím Ference Rákociho, prince Eugena Savojského, Alexandra Soběského, polského krále Augusta Silného a tak dále. Teď máte jedinečnou příležitost rozšířit tuto velkolepou galerii z boží milosti nejurozenějších osobností Evropy o podobiznu ruského imperátora Gosudara Petra Velikého. Ale já mám právě teď vzácnou naději vylepšit tuto galerii portrétů o prima podobiznu svého přítele z boží milosti malíře miniatur Karla Bruniho. Prosím, což pak nechápete, jak skvělá je naše nabídka. Jak velká podsta, jaká nesmírná čest. Pro koho? Cože? To má být vtip. Žádný vtip, jasnosti. Bruniho portrét bude majstrštyk. Jestli to vaše jasnost nepozná, tak je buď slepá, nebo tomu hovno rozumí. Dovolte. Slyšel jste to? Už nebohý císař Josef se dal slyšet, že Kupecký má zcela mimořádný talent. Geniální, ale žádný mores. Dovolíte jasnosti? Já se domluvím s každým. Pane Kupecký, já umění taky vůbec nerozumím, ale z toho vašeho obrazu jsem prostě pav. Hloupé je, že já už dávno taky. Co jsem přišel, civím na něj jako blázen, jako bych se toho dívání nemohl nasytit. Myslíte, že si není podobný? Že si podobný. Samozřejmě, jenomže on, pan Bruni, jako by byl víc na tom obraze.
než jak tady sedí ve skutečnosti. To snad ne. Mně to tak připadá. Když se rozhlédnu kolem, vedle toho obrazu je najednou všechno nevýrazné, šedivé, jako mrtvé. I ty květiny. Gabrieli? Já to slyšel, pane mistr. Když vám to jde tak báječně od ruky, tak proč byste nemohl stejně vymalovat našeho gosudara? Nechte toho, eminence. Protože nemohu a nechci. Právě proto, že mi tenhle portrét vychází jako žádný předtím. Je to vaše poslední slovo, pane Kupecký? Poslední vaše jasnosti. A jsem rád, že víte proč. Předpokládám, vaše jasnosti, že můžeme být v odhadu vzácné shody našich panovníků na výsledek tohoto jednání s malířem Kupeckým zajedno. Naprosto. Rozdíly vzniknou až volbou prostředků v následném postupu. Velmi přesné. Když sleduji život u císařského dvora, shledávám zásadní rozdíl v působení našich vlád. Tady řídí trvalé chod státu různá ministerstva, úřady a instituce. Ale to je přece normální. U vás. Pokud vím, je tomu tak všude v Evropě. Rusko není Evropa jasnosti. A nikdy Evropa nebude. Naše Duma, Senát, kolegia a veškeré úřady existují výhradně proto, aby prováděli to, co nařídí car. To je ovšem rozdíl velice podstatný. Všechno podstatné závisí na držiteli moci. Teď je tu gosudar Petr. Určuje víru, vzdělání, zákony i veřejné mínění. Věrné služby odměňuje, protivenství tvrdě trestá. Podle toho je třeba myslet, jednat a žít. Upřímně řečeno, není snadné to pochopit. Chápat či nechápat není náš úkol. Car svého cíle dosáhne, protože to je skutečně jeho přání. Jestli toho dosáhne bez našeho přispění, tím hůře pro nás. Jsem rád, že vám nemusím opakovat, co jste sám slyšel. U nás nelze po neúspěchu rezignovat, odejít z carských služeb do ústraní. Gosudarovo přání je pro každého zákonem a odejít před ním není kam. U nás buď jste, nebo nejste. Slyšel jste sám, že malíř Kupecký naši nabídku odmítl. Mám služební povinnost požádat o audienci a buď sám nebo prostřednictvím našeho vyslance informovat císaře o naprostém fiasku vašeho jednání. Myslím, že by o tu audienci měla raději požádat vaše jasnost. Já? Ale proč to smím-li se zeptat? Aby dal císař vaší jasnosti takové pravomoci, po jejichž uplatnění by naše audience u císaře už nebyla nutná. Rozumím. Ovšem, vše zařídím, jak je třeba. Hrabě Václav Vratislav z Mitrovic. Milý maestro Kupecký, jeho císařská milost vás dnešním dnem ráčila jmenovat svým prvním dvorním malířem. Blahopřeji k této vrcholné životní poctě a zde vám předávám jmenovací listinu s osobní císařskou pečetí. Ale já nic takového nechci a nepřijímám. Jsem svobodný umělec a tím vždycky zůstanu. Pane mistr, venku je kočár s císařskou stráží. Především jsme všichni podaní jeho veličenstvo, pane Kupecký. A teprve potom tím, čím jsme. Proto jsme povinni být poslušní všem nařízením a příkazům císaře. Nedělám nic, co by se příčilo zákonům, nařízením ani obecnému pořádku. Jsem malíř a maluju. Nic víc, nic míň.
Dvorní malíř má mnoho výsad a jedinou povinnost. Sloužit oddaně císaři a jeho dvoru, maestro. Vše ostatní může dělat pouze s výslovným souhlasem císaře. Což se týká nejenom malování, ale i prodeje či darování obrazů, které císař a jeho dvůr neobjednal. Ode dneška se to vztahuje i na tento portrét. Chcete-li na něm dále pracovat, musíte mít souhlas přímo od císaře. Do té doby bude obstaven. Stráž, tento obraz odnést. Ne, ať na to nesahá, to nedovolí. Mějte rozum. Maestro Kupecký, jeho veličenstvo vám zároveň s vaším jmenováním zadává první úkol. Kontrfejovat jeho hosta, samovládce ruské říše cara Petra Velikého. A já to odmítám. Vyřiďte laskavě císaři, že nemohu takový úkol přijmout. Dvorním malířem být nechci a ruského cara malovat nemohu. Jeho císařská milost ráčila rozhodnout, že buď budete malovat ruského cara, a nebo nebudete malovat vůbec. Tak nebudu malovat vůbec. V tom případě budete uvězněn za neposlušnost a vzdor, dokud sám pokorně nepoprosíte o dovolení cara kontrfejovat. A když to neudělám? Po jeho odjezdu už můžete prosit jen o cestu za ním do Ruska. Bez možnosti návratu. Jeho veličenstvo už od vás portrét má. Císařovna Alžběta rovněž. Už vás nepotřebují. A kdy sem ten car přijede? Nepřijede do Vídně, ale do Karlových Varů. Jsem pověřen, abych mu byl za jeho pobytu v lázních plně k dispozici. Zítra odjíždím. Můžete jet se mnou. Přece nemohu ze dne na den opustit dům a jet s prázdnýma rukama, až Bůh ví kam. Musí mít připravená plátna, rámy, barvy, ředidla, laky a... Druhá možnost je, že byste odjel příští týden s ruským diplomatem, panem Brucem. Příští týden? Za týden bych to snad stihl. Konečně rozumná odpověď. Eminence? Račte vstoupit, eminence. Dobrý den, maestro. Pánové se už ostatně znají. Eminence maestro Kupecký je vám nadále zcela k službám. Nashledanou v Karlsbadu, pánové. Čeká vás výjimečná událost, maestro Kupecký. Doufám, že vám budu moci být prospěšný. Jmenuji se Bruce. James Bruce. Jste Brit? Jsem ve službách ruského cara. V Rusku je ovšem všechno jinak. Tam jsem Jakov Vilimovič Bruce. V Evropě užívám jména James Bruce. Vaše imperátorské veličenstvo, jménem jeho císařské milosti Karla VI. A celého vídeňského dvora vítám ruského cara Petra Velikého v Karlových Varech. Přeji vám v našich slovutných lázních příjemné odpočinutí a především upevnění vašeho zdraví. Vřelý dík jasnosti. V tom sudu je vodka. Nejlepší rýnské víno, veličenstvo. 1000 litrů. Geschenk von Kaiser Karl. Já bitte. Mám se starat o tabuly a veškeré požitky vašeho veličenstva. To je prosté. Mám rád všechno kyselé. Kyselé a slané. Sladkosti nesnáším. Jinak jim všechno. Tady ovšem budu držet dietu. Jak si veličenstvo přeje. Lázeňský lékař doktor Schober vás již očekává. Výborně. Jdeme, Nartové. Buďte zdrav, veličenstvo. Račte se posadit. Dobrý den, doktore. Bolí mě žlučník a močový měchýř. Máte koliky? Strašné. Přímo hrozné. Nartové, ukaž jaké. Ale kde pak? Ještě víc.
Víc! Přidej! Víc! Vidíte? Teď je to ono. Takhle, doktore, to trvá asi 1/4 hodiny i déle. To stačí, Nartové. To znamená, že máte kamínky. Léčíte se? Piju železitou oloněckou vodu. A vodku, gosudare. Vodky víc. No, ovšem, víc. Ale ať jí vypiju sebe víc, nikdy se neopiju. Nikdy v životě. Není to divné, doktore? Vřídlo vás vyléčí, veličenstvo. Od zítřka zůstaňte 10 dní v posteli a stále se proplachujte vřídelní vodou. Budou vám ji nosit ve džbánu. Hned po probuzení vypijte 3 šálky na lačný žaludek. 3 najednou? Tolik vody přece nemůžu nikdy vypít. Ne džbány, tyhle 3 šálky. No proto. Potom popijejte po troškách celý den až do večera. Zítra začnete 20 šálky a každý další den o 1 víc. Jíst můžete, co chcete. Vyhýbejte se jen omastku a tučným jídlům. Vodku, víno ani pivo nepijte. Když bude pěkně, dopřejte si odpolední procházku. To je všechno, veličenstvo. Ráčí se, veličenstvo, vyhýbat omastku a tučným jídlům? Zkusím to. Dům lékárníka Bechera je vám celý k dispozici. Zvláštní přání nemáte? Mám nepřekonatelný odpor k veškerému hmyzu. Štítím se ho. Chápu. Nechápete. Nikdo to nechápe. Já chápu všechno, veličenstvo. Z pavouků a švábů mám přímo panickou hrůzu. Stačí, abych tu havěť spatřil, hned zblednu. Začnu se třást, křečovitě se mi skřiví tvář. Takhle, vidíte? A buď omdlím, nebo dostanu epileptický záchvat. Hodit mi na holé tělo chlupatou stonožku, měl bych z toho smrt. Určitě tady žádný hmyz není. Přísahám. V Rusku mi na cestách musí kvůli hmyzu stavět na každý nocleh novou chýši. Tady jste v Evropě, veličenstvo. Všechno bude, jak si přejete. Dobré jitro, gosudare. Přinesl jsem vřídelní vodu. Dobré, Nartové. To už je 6. Hned si musím zapsat svůj sen. Veličenstvo má vypít na lačný žaludek 3 šálky léčivé vody. Tak do toho. 1, 2, 3. Tady na zeď udělej 3 čárky. Sama voda, námořní cvičení, koráby, lodě, čluny. Moc krásný sen. Dobré jitro, gosudare. Jen pojď, Zoltové, hned budu hotov. Cestovní deník cara Petra Velikého. Skončili jsme u Luthera. Moment. 1 plachta byla uvolněná, pleskala ve větru. Taky jsem si všiml špatně ukotveného stěžně. Teď čti. Ve Wittenbergu navštívil gosudar dům, kde žil velký církevní reformátor Martin Luther. Cože? Kde žil velký církevní reformátor Martin Luther. Škrtni velký a napiš německý. Správně, německý. Na stěně jednoho pokoje byly inkoustové skvrny. Jednou, když Luther v pokoji psal, zjevil se mu ďábel a začal ho pokoušet. Luther hodil po satanovi kalamář a tak vznikly zmíněné skvrny, které si car zblízka prohlédl. Poté byl Petr vyzván, aby na věčnou paměť napsal na stěnu několik slov. Car tam napsal: inkoust je čerstvý a celá historka je naprostý výmysl. Dobře, Zoltové. Jen místo na stěně jednoho pokoje napiš
Na stěně Lutherovy pracovny. Správně, gosudare, správně. Odpust hloupému písaři. Tady máte poštu, gosudare. Z Vídně přijel Brius s tím malířem. Mohou vstoupit? Jistě. Buďte zdrav, veličenstvo. Prosím, maestro Jan Kupecký, první dvorní malíř rakouského císaře Karla Habsburského, toho jména 6. Sláva Bohu, konečně jste tady. Ani vám nedovedu vypovědět, jakou mám radost, že jste přijel. Vítám vás a jsem vám okamžitě k dispozici. Vaše veličenstvo, on totiž, prosím. Cože? Vy jste sem nechtěl jet? Ne, nechtěl. Maestro Kupecký, už ve Vídni, prosím. Vy mě nechcete malovat? Ne, veličenstvo. Cestou se nám splašili koně. Maestro vypadl z vozu a málem si roztříštil lebku. Vůbec neví, co mluví. O ničem takovém nevím. Slyšíte? Ani o tom neví. No to znám. V bitvě u Poltavy mi švédská kule proletěla skrz na skrz kloboukem. Vůbec jsem o tom nevěděl. Sláva Bohu, zůstal jsem živ. Vy jste tady, já už hořím netrpělivostí. Kdy mě začnete malovat? Gosudar ženil loni v Torgau carevič Alexeje s princeznou Charlotou, sestrou vaší císařovny. Cestou viděl tvůj portrét Augusta Silného a od té doby chce také takový. Ano, ano, hned jsem psal vašemu císaři Karlovi. Přiznávám, že jsem nikde neviděl nic lepšího. V Anglii ani v Holandsku. Mají tam spousty překrásných obrazů. Skvělé, velkolepé. Ale ten váš mi přímo vyrazil dech. Úžasné, nádherné, to se nedá pojmenovat. S drapérií mi tehdy pomáhal David Hoyer z Lipska, dvorní malíř pruského krále. Malíř Hoyer z Lipska? Mám pro něho poslat? Ne, proč? Teď dělá drapérii nejlépe můj žák Gabriel Müller z Vídně. Pro boha, proč jste to neřekl? Mohli jsme ho vzít rovnou sebou. Nikdo se mě na nic neptal. Tak pro něj rychle pošleme, ano? Nebo pro něj zajeď sám? Já? Teď? Ano, ano, hned pro něj zajeď, ať je tady co nejdříve. Ale vždyť jsem právě přijel. Co pak tady není dost svěžích, odpočatých lidí? Cože? Ty! Tak tobě se nechce! Ty nemůžeš! Ty mě, samovládci, chceš odpávat! Ne, nic takového jsem neřekl, já pojedu. Okamžitě jedu, jak si gosudar přeje. Nebijte ho! Jeli jsme celou noc! Prosím, ne, vaše veličenstvo! Maestro, vaše ruka na carově paži. Dovolíte, sundáme ji dolů a ustoupíme. Já ho přivezu, ano, přivezu. Můžete se spolehnout. Máte celý den popíjet, gosudare. Na pišťárku. Hodně vás zmáčkli, maestro? Jinak bych tu nebyl. To mám na svědomí já. Všechno způsobil ten váš obraz. Ano, váš obraz je moje druhá nemoc. Čekám na něj už rok. Těším se, jak malé dítě na slíbenou hračku. Jsem tím uhranutý. Jsem tím posedlý. Já ho chci. A když já něco chci, tak to mít budu. Nebudete, veličenstvo. Málo vás zmáčkli. Neumím dělat zázraky. Za peníze ani z donucení. A jiným ano? Pro Augusta jste to uměl? Jak to, že pro něj ano a pro mě ne? To, čím vás můj obraz zaujal, je v něm od Boha. To nedělám já, ale můj talent. Tak ať to udělá i pro mě. Poručte mu. Poproste ho. To je mi jedno co a jak, ale přijměte ho, ať to ještě jednou. Jedenkrát udělá znovu pro mě. Svůj talent jsem si sám nedal, ten se nedá nijak získat. Talent buď je, nebo není. Včas jsem to pochopil a všechno, co od té doby dělám, je služba tomuto talentu. To je můj skutečný pán. Nedá se uprosit, obelstít, podplatit a nedá si ani poroučet. A vy se taky nedáte uprosit. Kdo jsem já? Veličenstvo. Nula. Nicka. Není koho prosit. Tím lépe pro oba, když se do toho dáte. Když jel celou noc, gosudare, měl by si malíř odpočinout. Dobře.
Ukaž mu, kde bude bydlet. Tak si myslím, holoubku, že se podruhé narodil. Stáhnout ruku na cara, omrzel tě život. Znáte dobře vašeho cara? Je to 30 let, holoubku. Číst a psát jsem ho učil a bylo to k ničemu. Vrátil se z Evropy, posedl ho ďábel a zavedl graždanku. Graždanku, co je to? Nové písmo. Azbuka, po evropsku. Víš, jaký je letopočet? 1712. No ovšem, Evropa, Antikrist, každý pravý křesťan ví, že uplynulo 7220 let od stvoření světa. Ale Gosudar nařídil počítat od narození Krista. Proč to, ptám se? My jiné počítání nemáme. No, Evropa, no ty. Proč má rok začínat v lednu, když Bůh stvořil svět v září? Co pak jde úředním výnosem změnit pohyb slunce? Národ to nechápe. Reptání sílí. Cara nazývají antikristem a volají do vzpoury. Všechno bych mu odpustil, ale tohleto, to ne. Co všechno? No, ty antikrista. Mniši prý mají tělesně pracovat, pečovat o nemocné, o sirotky, o přestárlé, dokonce o blázny. O blázny? Co pak to jde? Proč ne? Bylo by to záslužné. Jak kdy pak mají Bohu sloužit, modlit se, rozjímat, držet půsty, pokání, řeholní sliby, co? Já nevím, neznám pravoslavnou víru. Nařídil všem vousy oholit, vlasy ostříhat, evropsky se oblékat. U moskevských bran za to vybírají pokuty. Od pěších 40 kopějek, od jízdních 2 rublíky. S tím souhlasím. Načpak tam nosit z celé země vši, když je tam dost moskevských. A nařídil ještě něco dobrého? No tak dobré pro jedny, špatné pro druhé. Odsouzeným na doživotí, na Sibiř se od jak živa roztrhávaly nozdry. Teď nařídil vyřezávat jim nozdry až ke kosti. Zdá se to kruté, ale kdo ví, že malomocnému nejdříve uhníje nos, tak si ho nikdy nesplete s uprchlým trestancem. Ale vždyť je to hrozné. Hrozné bylo, když potlačil povstání moskevských střelců. 1000 jich odsoudil k smrti. Potom se sekerou v ruce závodil v popravování s Menšikovem. Ten usekl 20 hlav a už nemohl. A car Petr? Snad ho ďábel posedl. Nebyl k zastavení. Oni ho chtěli sesadit z trůnu, když byl v Evropě. Poprava je poprava. Kdo se provinil, musí zemřít. Ale závodit v popravování, to je proti Bohu. Co pak on v Boha nevěří? Ale věří, holoubku, věří, jenomže v toho svého. Jak taky jinak, když mu sám moskevský archierejs říká, ty jsi Bůh pozemský. Přiznám se, že mám z něho trochu strach. Nejsi sám, holoubku. Co se komu oškliví, čeho se kdo bojí, nebo co nesnáší, nebo nemá rád, Petr ho okamžitě k tomu nutí a násilím to vyžaduje. Je tedy horší, než jsem čekal. No, ale nesmíš to dát nijak najevo. Hned by se k tobě začal lísat, jako k hanoverskému vyslanci Weberovi. Toho taky objímal, líbal, mazlil se s ním a on stále nic. Tak mu začal odhrnovat rty a líbat zevnitř na dásně. On je na mužské? Ale ne, vůbec ne. Chtěl, aby se Weber znechutil, aby se odvrátil, aby ho odstrčil, vytaral se mu z obětí. Prostě, aby na něho vstal ruchu. Chápeš? Ne. To, co si udělal, to je u nás smrtelné. U vás možná, ale tady je Evropa. Evropa. Gosudar, holoubku, je carem všude. Být špatně živý je pořád lepší, než být dobře mrtvý. Podívejte, co mám. V Křížové ulici omítají Brandlův dům. Gosudar vylezl na lešení, popadl lžíci a už nahazoval. Zednická lžíce. A co s ní? Jeden omítkář vedle něho se hloupě zasmál. Nesnáší výsměch. Satiru přísně zakázal. Každé zasmání vztahuje jenom na sebe. Srazil ho z lešení? Ne.
ale touhle lžící mu plácnul maltu do tváře. Tak vidíš, holubku. Zítra budu vlastní rukou psát, že ruský car, kdysi lodní tesař, nyní zdatný zedník, postavil v Karlsbadu celý dům a tato lžíce bude na důkaz pravdivosti uložena na věčnou paměť v Kunstkomoře. Gosudare, přišel lázeňský lékař Šober. Ať vstoupí, Nartové. Dobrý den, veličenstvo. Jak se cítíte? Buďte zdrav, doktore. Vidíte tu stěnu? Každá čárka, jeden šálek vody. Piju jako kůň. Břicho mi už z toho odulo, ale zdá se, že to pomáhá. Výborně, veličenstvo, výborně. Je nejvyšší čas zahájit druhou část intenzivní kúry. To znamená začít brát 2krát denně, ráno a večer, termální koupele. Kdy, kde a jak? Třeba hned. Všechno vám ukáži, vysvětlím a předvedu. Dobře, tak jdeme. Musím veličenstvo upozornit na teplé oblečení pro zpáteční cestu, protože budete rozpařený. Nartové, vezmi, co je potřeba. Jistě, Gosudare. Horká a studená voda protékají dřevěnými káděmi a jejich přívod lze libovolně regulovat. To je Gosudaru, jeden vedle druhého. Připadám si jako v cerkvi před ikonostasem. Jen místo svatých je na všech stěnách Petr. Až mě z toho oči přecházejí. Takhle se mohou navzájem dobře porovnávat a vybírat. Tady to by se líbilo carevně Kateřině. A co vám? Tohle, to je Petr. Přesně on, spojení síly a slabosti. Tvrdé, strašné oči, tenké rty a měkká, žensky kulatá brada s dolíčkem. A co pak se asi bude líbit jeho veličenstvu? Tohle, imperátora vojevůdce Petr Veliký v Kyrisu a s carským žezlem v ruce. Zažil jste ho taky v bitvách? Právě proto vím, co říkám. Tady je to hrdina, vítěz. Co pak car není statečný? Tiše, holoubku. Nesnese sebe menší bolest a přitom se považuje za velkého chirurga. Bouzdro s lékařskými nožíky nosí stále u sebe. Jak vidí vřet, bouli nebo otok, hned je chce řezat. Kde se to naučil? Jednou v Holandsku viděl pitvu. Od té doby nenechá mrtvého bez řezání. Pitva i nejbližší příbuzné. V Kunstkomoře má pytel zubů, které sám vytrhl. Ale to je záslužné, když zub bolí a je zkažený, tak... Jenomže Petra cizí bolest a utrpení přímo přitahují. Jedna Kupcová trpěla vodnatelností. Car ji operoval a s vodou jí vypustili duši. Pak šel na pohřeb a na zádušní hostině se veselil a pil, jako by s tím neměl nic společného. A co v bitvách? U Narvy, když se přiblížil švédský král Karel, zahodil kort, obrátil koně a vyrazil. Naštěstí v zápětí spadl a rozplakal se jako děcko. Kdo to viděl, musel v té bitvě zemřít. Začínám věřit, že se mu tohle bude opravdu líbit. Jenomže ani tak to pořád není to pravé. Mohu vstoupit? Jen račte dál, jasnosti. No ne. To je obrázků. Jeho veličenstvo bylo spokojeno? Ještě nic neviděl, jasnosti. Doufejme tedy, že se vyjádří natolik příznivě, abych mohl podat potěšující zprávu jeho císařské milosti. Už jsou tady. Vaše imperátorské veličenstvo, mám velkou čest předvést vám kresebné návrhy vašeho budoucího portrétu. Jaké překvapení. Jaká radost. Tak jsem se konečně dočkal. Sláva Bohu a díky vám oběma. Zde jsou studie tváře a tady kompoziční návrhy. Teď bude záležet výhradně na veličenstvu, který z nich si zvolí ke svému kontrfejování. Ale jak se mám rozhodnout, když se mi líbí všechny?
Tohle. Tady to. Podoba je dokonalá a přitom pokaždé vypadám trochu jinak. Nejsem tady moc veselý? Veselý? Ne, spíš laskavý. Řekl bych vlídný. Laskavý? Vlídný? Ale já nechci být laskavý ani vlídný. A tady. Zoltove, tu kresbu pošleme mincovnímu Radovi Šlaterovi na ražbu nových rublů. Co říkáš? Já nic, gosudare. Snad by vám nejlépe poradil malíř. Na minci by byl nejlepší profil z levé strany. Z levé? Proč z levé strany? Pohled zprava doleva bude výraznější a bude směřovat z východu na západ, z Ruska do Evropy. Výborně. Jaká velká idea. Mluvíte mi přímo z duše. Tohle je naprosto nejlepší. Co jsem říkal, holoubku? Skvěle. Ano, to jsem skutečně já. Díky. Díky vám. Tuto kresbu z profilu udělám přímo jako návrh na minci. Velice mě těší, že je vaše veličenstvo spokojeno. Přišel jsem ovšem ještě v jiné záležitosti. Zdejší spolek ostrostřelců pořádá v neděli střeleckou soutěž o ceny. Bylo by vaše veličenstvo příznivě nakloněno jejich pozvání jako čestného hosta soutěže? Ale jistě velice rád přijdu. Škoda, že nemám žádnou zbraň. Co se dá dělat? Budu čestným hostem. Náš gosudar je vynikající střelec, nedostižný. Ano, ale to je prosté. Stačí navštívit místního puškaře a veličenstvo se může zúčastnit samo přímo soutěže. Přijímám. Tolik radosti najednou. Hned mě k němu zaveďte. O jaké ceny se soutěží? Zbraně, poháry, zlaté mince. A kolikrát se střílí? Každý má 3 rány. Můžete mi, majstro, udělat do neděle 3 velké terče? Takové z obrázky, jaké bývají na poutích a jarmarcích? Jak si přejete? Mám nápad. Jako cenu pro nejlepšího střelce věnují do soutěže ten sud vína od vašeho císaře. Šťastný nápad, veličenstvo. Dvojnásobný dar je šťastný dar. A cena v skutku hodna ruského imperátora. Tak už maluješ, holoubku, maluješ. Nahá žena vystupuje z lany. Jako střelecké terče se to snad hodí, ne? Chlapík. Ptal ses, jestli je Petr na mužské. Není. Že něco takového vůbec existuje, se dozvěděl až jako dospělý. Sám mi ukazoval v německé knize místo, kde se psalo, že ve starých Aténách prováděl Diogenes veřejně s mladíky to, co dělají na ulici jen psi. Petrovi to vlezlo do hlavy, nedal si pokoj, dokud mu sluha Jaguživský nevyhověl. No však víš, čím mě je hamba to mluvit. Já myslel, že to normální mužské spíše odpuzuje. No, moje slova, holoubku, moje slova. Veličenstvo teď schání pušku. V neděli budou střelecké závody. Jo, střelba a výbuchy. Oheň, to jsou jeho žively. Málo co miluje tak vášnivě jako ohňostroje. Požár, dělostřelbu, snad už jen vodu a moře. A ještě asemblés. A to je co? Oslavy, hostiny, bitky. Tančí se do úpadu, jí se do úpadu, pije se do úpadu. Stráž nepustí nikoho ven, dokud všichni nepadnou do vlastní moče a blívaniny. To bys měl zažít, holoubku. Lidi se na to chystají jako na popravu, tak jich vždycky vynesou několik nohama napřed. Nechápu, k čemu je to dobré. Tam se neobrací jenom žaludky, měchyře a střeva, ale především mozky a duše. Charaktery, holoubku. Jediný Petr je střízlivý. Schválně popouzí opilé lidi k hádkám a z nich toho vyleze víc než při výslechu. Tak se dozví věci, o kterých by jinak ani netušil. A potom co? Potom? No, Petr zabubnuje k ústupu. Bum, bum, bum. Bitva s vodkou skončila. Bum, bum, bum.
Všechny na zem srazila. Tak proč tam ti lidé vůbec chodí? Co pak mohou nepřijít, když je pozve cár? A tomu nikdy nikdo neřekne pravdu sám od sebe? Ale pravdu, holoubku. Tak teď mě poslouchej. Z celé země se musí všechno dubové dřevo svážet k ladoze na stavbu lodí. Mužika, který si porazí dub na jařmo nebo na pluh, oběsí. Ale u ladogy hníjí netknuté hromady dubových klád ve vodě. Vás přece zná. Proč mu to neřeknete vy? Zbláznil ses. Kdyby mi, nedej bože, uvěřil. Dal by oběsit každého, kdo tam ty schnilé klády viděl nebo o nich jenom slyšel. Ale proč by to dělal? Je už takový. Nesnáší odpor a protivenství. A budou se mu ty terče vůbec líbit? Co myslíte? Jo, holoubku. Co se našemu Gosudarovi bude líbit, nebo nebude líbit? To předem neví ani sám Bůh. Je 6 hodin, Gosudare. Dobré jitro. Dobré jitro, Nartové, dobré. Co se mi to zdálo? Mám rád své sny, ale dnešní nestál za nic. Škoda. Snad to neznamená nic špatného. Hlavně, že jsem se dobře vyspal a cítím se jak rybička. A rybičky potřebují vodičku, veličenstvo. Ještě nalej. Když to pomáhá, nebudu se šidit. Dobré jitro přeji, Gosudare. Jen pojď, Zoltové. Cestovní deník cara Petra Velikého. Skončili jsme zahájením lázeňské léčebné kůry. Žádný sen nebude. Napíšeme carevně Katušence, dále Šeremetěvovi a veliteli flotu Sedjavinovi. Hned připravím všechno, co k tomu třeba. Dnes je neděle a na veličenstvo čekají závody místních ostrostřelců. Ach, ano, už se moc těším. Nicméně se teď musí Gosudar ze všeho nejdřív schutí a dobře najíst, aby nabral dostatek nových životních sil a energie. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého, Otče náš všemohoucí, odvrať svou tvář od hříchů našich a sešli nám milost svou pro tento den. Amen. Čti. V úterý 15. října léta páně 1712. odpoledne se car při výšce do blízkého okolí Karlových Varů zastavil v malé vesnici Pirkenhammeru a tam v místní kovárně vlastnoručně vykoval železnou podkovu, kterou ponechal majiteli, aby ji vsadil na věčnou památku do zdi nad vchod své kovárny. Dobře, dobře. Celý týden navštěvoval car v lázních prosté místní řemeslníky, zvláště pak truhláře a soustružníka Andrea Heidemana. V jehož dílně se často bavil soustružením různých předmětů z bukového dřeva a slonoviny. Zhotovil tak nohy k hracímu karetnímu stolku, kulaté dózy, ozdobné nádobky, tabatěrky a podobné věci. Které pak rozdával jako osobní dárky na památku karlovarským měšťanům. Rozdával na památku měšťanům. Přesně tak, Gosudare. Od pondělí přibyly k pití termální vody každodenní ranní a večerní koupele a počet vypitých šálků se pohyboval mezi 35 až 40 denně. Veličenstvo, Brius přivezl z Vídně malířova pomocníka. Chci je oba vidět. A zavolej malíře. Račte, prosím. Buď zdrav, Gosudare. Přeji vám dobré jitro a dobrou chuť. Posaď se. Jistě budeš při chuti. Chci jenom spát. Sotva stojím na nohou. Kde jsi byl tak dlouho? Dlouho? Ale veličenstvo, vždyť je... Pojď sem. Ukaž se, prosím. Pan Gabriel Müller z Vídně, pomocník malíře Kupeckého. Tady ho máte. Ruské rumášce a spoutaný. Proč to, ptám se? Dělal trochu potíže. Ach, bože, já teď musím spát. Tak ty jsi taky nechtěl přijet. Mlčí, jsem už asi moc starý.
Rád si popláču, když je něco k pláči, rád se zasměju, když je něco k smíchu, ale některé věci prostě nechápu. Nechápu. Dobrý den, veličenstvo. Dobrý den, majstro. Gabrieli, kde se tady vzal? Proč jsi spoutaný? A jak to vypadáš? Vidíte sám. Chtěl jste tady mít svého pomocníka, tak ho tady máte. Nic takového jsem od vás nechtěl. Poslal jste pro něho sám pouze na základě mé zmínky, že je nejlepším malířem drapérií. Ano, poslal jsem pro něho já. Mám ho poslat zase zpátky? A smím se vrátit do Vídně s ním? Ne. Když už je tady, tak ať zůstane. Může vám pomáhat a vám už nic nebude bránit začít s malováním. Mohu vstoupit? Račte jasnosti. Přeji vašemu imperátorskému veličenstvu dobré jitro a dobrý celý dnešní den. Nápodobně jasnosti. Doufám, že vaše veličenstvo potěší zpráva, že je celé město již od rána na nohou. Hned po mši projdou všichni ostrostřelci v slavnostním průvodu s korouhvemi a hudbou od kostela až na Becherovu louku, kde budou 3 výstřely z hmoždířů dnešní střelecké závody zahájeny. Máte pověst výtečného střelce, gosudare. Měl byste proto v klidu uvážit, jestli je skutečně nutné právě tady a teď svůj věhlas dokazovat. Nalej mi, Nartové. Jistě, gosudare. Svou střeleckou pověst potvrdím, když tím nejlepším střelcem budu. Vždycky, všude a přede všemi. Ráčí se pan hrabě ujmout našeho doprovodu? Bude mi nesmírnou ctí vaše veličenstvo. Nartové, vezmi pušku a jdeme. Máte tady nůž, pane písaři? Perořízek. Gabrieli, zvedni ruce a drž. Máš odřené celé zápěstí. Bolí? Pane mistr, vy už ho malujete? Ne, Gabrieli. Mám jenom kresby, ale nic moc. Měli bychom se vrátit domů. O tom tady radši nemluv. Dobře ti radím. A zvláště ne dnes. Dnešek bude, jako když padne krajíc chleba na zem. Tou namazanou stranou. Co se stalo? Samá zlá, znamení, holoubku. Gosudar špatně spal, neměl žádný pěkný sen, ráno se modlil, teď si umanul vyhrát střelecké závody a večer bude úplněk. Proč jsou ta znamení zlá? Gosudar holoubku určitě dostane epileptický záchvat. Většinou to přijde, když jde měsíc nahoru, při úplňku. Na vašem místě bych ho vůbec nemaloval. Bez toho obrazu nás car nepustí zpátky. Udělal jsem už studie, podívej se. Kresby a návrhy kompozic. Každý opravdu tvůrčí nápad je něco jako vnuknutí boží. Když nepřijde sám od sebe, musí se nahradit aspoň dokonalým řemeslem. Co pak to tady někoho zajímá? A proč by mělo? To je můj problém, ne jejich. Takže vy ho malovat budete? Jestli bude. A proč si myslíš, že tady je? Kde je gosudar? Na střeleckých závodech. Aha, tak proto nemohu spát. Kdo rozvázal tady toho? Maestro kupecký, pane Briusové. Car o tom ví? Ne. Osvobodilo, až když gosudar odešel. Ale vždyť ty studie jsou úžasné. Fantastické. Kde pak, Gabrieli, nejsou? Chybí tomu vnitřní síla. Je to názorný příklad propasti mezi dovedností a uměním. Tady to, pane mistre, to je prostě dokonalé. Ano, aspoň sám vidíš, jaký tvůj mistr udělal pokrok. Taky nejdříve tvrdil, že nemůže, nechce, neumí. A najednou to šlo. Stačí změnit názor. A ty ho taky změníš. Gosudar vyhrál první kolo ve střelbách. Sláva carovi! Samovládce je nejlepším střelcem dnešních závodů. Sláva bohu na výsostech. Jenomže málem zastřelil jednoho člověka. Málem. Nějaký Jiří Lippert.
Stál u terče a hned po první ráně se šel podívat na výsledek. Petr už měl nabito na druhý terč a ten člověk, představte si, najednou se tam začal smát, takhle vyskakovat a mávat rukama. Smát se? Proboha, smát se našemu Gosudarovi. No právě. Petr měl nabito. Skřivil tvář, zamířil na něho. Vedle něho stál velitel ostrostřelců. Okamžitě všechno pochopil. Padl takhle Petrovi nadšeně kolem krku a rána šla vedle. Pámu zaplať a zlé pryč. Potom odvedl Petra k terči, aby sám viděl, že to nebyl posměch, ale radost nad přesným zásahem. Kde je ten žbán? Slyšíš to, Gabrieli? Málem zabil člověka. Ještě si pořád myslíš, že ho nemám malovat? Myslím, pane mistr. Vaše imperátorské veličenstvo, jménem všech přítomných vám blahopřeji ke skvělému vítězství ve střeleckých závodech. Sláva carovi! Tak skvělé to zase nebylo. Kdyby se zapíchla do středu terče jehla, tak ta druhá kule šla o takový kausíček, no, o půl coulu vedle. Nicméně všichni přítomní byli očitými svědky toho, jak náš Gosudar proměňuje legendu ve skutečnost a naopak. Tak to také zapíšeme do cestovního deníku. Kdo toho mládence rozvázal? Maestro Kupecký. Když mi má pomáhat, musí mít volné ruce. S Briusem se už usmířili? Ne, veličenstvo. Tak ať se dohodnou. Stůl pro dva je připraven, Gosudare. U nás je zvykem sednout si k jednomu stolu a dát si slanečka. Je po něm brzy žízeň. Musíš se rychle domluvit, protože s kým se nedomluvíš, tomu nepřipiješ. Podstup to, Gabrieli, když si to tak přeji. Přeji oběma dobrou chuť. Jsou nejenom slané, ale i pepřené, takže mají říz. A přidat si můžete tady z mísy, co hrdlo ráčí. No, vydám. Slaneček mu chutná. Ale kde je lidské slovo? Ptám se. Lidské slovo od koho? Opravdu jste nechtěl, majstro, abych pro něj poslal? Ne, nechtěl. To je mi opravdu líto. Ale nevím, co teď s ním udělat. Když už je tady, tak mi s tím, doufám, alespoň trochu pomůže. Proto jste ho rozvázal? Spoutaný na rukou by mi nebyl nic platný. A doufáte, že vám trochu pomůže? Ano, doufám. Vy to určitě nevíte. Nejste si tím jistý? Tak ho zase spoutejte. Slyšeli jste? Řekl jsem spoutat! Co? Ale... Nechte mě, puste mě, pomožte mi, pane mistr. Puste mě! Co to má znamenat? Dokud bude Gabriel spoutaný, nezačnu vaše veličenstvo portrétovat. Když ne, tak ne. Nikoho k ničemu nutit nebudeme. Vyptával se s moc věcí, holoubku, a já ti na všechno upřímně odpovídal v dobré víře, že ti trochu pomohu, jenomže ty ses nepoučil a poučit nechceš. Co s ním, Gosudare? S čím? Mám velký džbán. Mám džbán plný vína z toho sudu, který jste vyhrál při střelbě. No co? Vypít. Ať je car všech Rusů. Ať nám září jako druhé slunce. Sláva, štěstí, dlouhá léta. Já bych na toho slanečka teď vypil celý ten sud sám. Určitě nejsi jediný. Pojď, Nartové, vrátíme pušku a přineseme čerstvou vodu. Sami přece nejlépe víte, že jsem měl dost dobré vůle a udělal jsem, co jsem mohl. Protivit se vůli cara imperátora je smrtelný hřích. Je mladý. První noc přežije, potom bude hůř. Vím, co říkám, holoubku, já to znám. Pane mistre, mám hroznou žízeň. Ale žízeň? A co budeš mít zítra, ptám se. Já opravdu nechápu, čeho tím chcete dosáhnout. Nejdřív mu začnou osychat rty, pak dásně, jazyk napuchne, zbělá,
Potom vyskne hrdlo až dolů k jícnu. To už bude jenom sypat. Každé vdechnutí je jako lok rožaveného olova. Bude myslet, že uvnitř hoří, před očima žluté mžitky. Všude uvidí oheň, slunce, blesky, plameny, požár. Poslední úsek je od jícnu k žaludku. Ale všechno rozhodnou ledviny. Při selhání první ledviny začne močit červenou krev. Tu ještě po sobě vypije. Ale u druhé ledviny je konec. Zbláznili jste se všichni? Co pak můžu do zítřka namalovat celý obraz? Ale kdo mluví o zítřku, holoubku, je mladý, zdravý. Ten vydrží 3-4 dny. Majstr Kupecký, talent buď je, nebo není. A ten vy přece máte, nebo ne? Tohle týrání přece žádný talent nepovzbudí. To je vydírání a mučení. Ale proč? A za co? Tohle vám pomůže mnohem víc, než si vůbec dovedete představit. Sám pocítíte, maestro, jakou to vaše malování dostane vnitřní sílu. Jak vám to půjde přímo z duše. Car mu vystrojí pěkný pohřeb. Sám půjde za jeho rakví. Lidi si popláčí a celý Karlsbad bude vědět, že v družině gosudara Petra zemřel nějaký mládenec. Zoltové, zapiš do deníku. Místní ostrostřelci se dohodli, že si sud vína mezi sebou rozprodají a peníze si uloží jako trvalý vklad do spolkové pokladny. Tomu říkám dobrý nápad. Výbor. Píšu, gosudare, píšu, jak si přejete. Veličenstvo, dovolíte mi, abych Gabriela rozvázal. Proč pak? To už jste přece jednou udělal. A bez ptaní. Jak sám vidíte, je na tom hůře než předtím. Neumíte se poučit? Bude-li si vaše veličenstvo přát, mohl bych společně s ním ještě dnes zahájit práci na vašem portrétu. Až zítra, holoubku. Dnes je neděle. To by byl hřích. V neděli i Bůh odpočíval. Portrét vašeho veličenstva mohu vytvořit jen s Gabrielem. Vždyť jste ho tady nechtěl. Nechtěl jsem ho tady spoutaného a týraného žízní k smrti. Nedopustil se ničeho špatného. Jeho jedinou vinou je, že má talent. Proto se taky stal mým žákem a proto je teď tady. Ve Vídni najdeš dost jiných žáků. Ne, to je můj jediný žák. Jen špatní umělci mají mnoho žáků a ještě si od nich nechávají platit. Dobrý umělec najde za celý život jednoho, na nejvýš 2. A sám je podporuje, protože věří jejich talentu tak jako svému. Jsi slepý nebo co? Gosudar tě má rád. Klekni si a popros. Petr není jenom zlý. A před kým si klekne on? Kdo? Já? Já to věděl. Už je to tady. Gosudar! Dostal záchvat! Zvedni ruce. Drž. Pij, Gabrieli, hodně se napij. Car dostal epileptický záchvat. Honem se napij, rychle na. Utečeme, pane mistr. Musíme toho zmatku využít a zmizet, dokud je čas. Ráno bude jako vyměněný, klidný, svěží, odpočinutý a v nejlepší náladě. Tak pij. A hlavně vůbec na nic se nebude pamatovat. Na co chcete čekat? Musíme utéct. Pryč odtud. Zítra začnu malovat.
Konečně vím jak. Ale... Státnická póza válečníka na bojišti, s kyrysem na prsou a na ramenou a s šerpou pro kontrast s kovem. To by si směl vzít na starosti. Víš, aby to rozbilo plošnost celého obrazu. Zkusíme to udělat a la prima, jako jsem kdysi maloval v Itálii. Ještě dneska si připravíme podmalbu a kompozici. Zdá se mi, že ho teď dokážu vidět jeho vlastníma očima. Ne takového, jaký je, ale jakým by chtěl být sám před sebou. Pane mistr, pro boha živého, co pak vůbec nechápete? Důležitý bude obličej, tvář a ruka. Všechno ostatní se tomu musí podřídit. Všechno ostatní tam bude jen kvůli nim. Barvy budou silné s výraznou kresbou a takovým zvláštním průsvitným polostínem z přímého osvětlení podzimně podmračené oblohy. Tím se dosáhne mohutného účinku patosu. Potlačíme a změkčíme ho jasným, otevřeným pohledem do dálky, kam si k obzoru, vlastně do budoucnosti. Pomůžeš mi s tím. Vy jste se dočista zbláznil. Dobré jitro, gosudare. Je 6 hodin a máte vypít 3 šálky vřídelní vody. No, dobré jitro, Nartové. Dnes se mi zdálo o Poltavě. Viděl jsem švédského krále Karla utíkat do Turecka. Proběhl kolem, ohlédl se, zamával mi 3rohým kloboukem. Moc dobré znamení, gosudare. Poltava je ruské vzkříšení. Tahle moje voda. Zoltové, slyšel si to? Přesně takhle to zapíšeme. Poltava a karlovarská vřídelní voda je vzkříšení Ruska a cara Petra Velikého. A teď už čti. Cestovní deník cara Petra Velikého. V neděli 27. října roku rusky nebo evropský. 1712. Jsme v Evropě, Zoltové. 1712 se gosudar účastnil jako host oslav na svatbě nožíře Václava Erba a Sabiny Štérové v domě u Hnědého beránka. Téhož dne pak přijel za Petrem do Karlsbadu velký německý myslitel Gottfried von Leibniz a z Vídně diplomat císaře Karla hrabě Heinrich Wilczek. Oba hosté nejprve obdivovali právě dokončený portrét cara od malíře Jana Kupeckého. Místo velký německý myslitel, napiš známý německý myslitel. Ano, ovšem správně. To velký škrtám. Poslední větu celou přepiš. Oba hosté nadšeně obdivovali právě dokončený portrét cara Petra Velikého od vídeňského malíře mnoha korunovaných hlav Jana Kupeckého. Správně, gosudare, správně. Přesně tak to bylo. Co pak, on už je hotový? No a ne? Divíš se, jako bys ho sám neviděl. Viděl, samozřejmě, že jsem ho viděl. Jenomže včera malíř řekl, že potřebuje alespoň týden na jeho úplné dokončení. To je jeho věc. Do toho se nepleteme. V každém případě mu už můžeme jeho práci zaplatit a vyvázat ho z našich služeb. Jak si gosudar přeje. Maestro Kupecký, hrabě Wilczek se vrací zpět do Vídně a v doprovodném voze své ekvipáže vám poskytne místo pro 2 osoby až domů. Ale dnes to není možné, vaše jasnosti. S něčím takovým jsem vůbec nepočítal. Takže, maestro, tohle nám podepište. Jde nám jen o zachování jisté diskrétnosti k osobě a soukromí našeho gosudara. Přečtěte mu to. Já, maestro Jan Kupecký z Vídně, první dvorní malíř rakouského císaře Karla VI., jsem za léčebného pobytu ruského cara Petra Velikého v Karlsbadu podle své nejlepší řemeslné způsobilosti a umělecké dovednosti osobně kontrfejoval imperátora gosudara, přičemž se mé pilné ruce podařilo vypracovat nejskvělejší portrét, jaký jsem doposud kdy ve svém životě vyhotovil. Za tuto milostivou poctu, prokázanou mě prozřetelností, zachovám jeho imperatorskému veličenstvu do konce svých dnů neskonalou vděčnost a v každé své vzpomínce budu velebit
přelaskavou blahovůli, s níž si mě ruský car k této práci vyvolitě dáčil. Kromě štědré odměny jsem byl zahrnut všemi důkazy jeho přízně a díků, jakož i trvale platnou nabídkou místa prvního dvorního malíře u carského dvora v Moskvě. Dáno v Karlsbadu 1. listopadu roku 1712. Sám jistě víte, jaká spousta nesmyslů a lží o něm koluje po celé Evropě. Vaše Vídeň v tom není o nic pozadu. Někteří lidé jsou klevetami doslova posedlí. Takže stačí, když se vyhnete určitým všetečným otázkám a je to. Jistě, nejdříve bych chtěl ale ten obraz dokončit. Ničemu nerozumím, maestro. Car Petr je s vaší prací naprosto spokojený. Obstál jste s nejvyšším uznáním a jste opět svobodným umělcem, jak jste si to přál před odjezdem z Vídně. Ale ano, vaše jasnosti, jenomže obraz je hotový teprve tehdy, až ho malíř dokončí a opatří svou značkou. Nechtěl bych lhát, holoubku, ale myslím, že tvůj obraz už včera večer naložili na jeden intendantní vůz. Ale na který, a jestli už odjel nebo ne, to opravdu nevím. Samozřejmě si to občas ověříme. A co je nutné na tom obraze ještě udělat? Nepatrné, ale trpělivé korekce. Ale především se musí na celý obraz po zaschnutí ještě nanést širokým plochým štětcem tenká vrstva benátského balzámu. To je vnější ochranný lak. A když už ten obraz zůstane tak, jaký je? Za 2-3 roky stmavne do hněda, jako pomazaný hořčicí. Pak barva na plátně popraská, tomu se říká kraky. Ty se začnou odchlipovat, loupat a opadávat jako šupiny. Maestro Kupecký, věc se má tak, že car Petr s největší pravděpodobností ještě dnes Karlsbad opustí a přemístí se do Teplic, kde hodlá pokračovat v léčení. Souhlasíte s tím dokončit ten obraz tam? A mohu snad nesouhlasit?